Hokejové zpravodajství vám přinášel první soukromý pivovar na Moravě Hostan, držitel zlatého poháru Pivex 97. Radost všech hráčů a diváků byla po postupu do první ligy obrovská, o čem svědčí i následující závěry, ale od začátku to nebyl žádný met. Náš sestřih začínáme domácím utkáním se Šumperkem. Už dlouho před začátkem utkání Znojmo Šumperk, jež vede tabulku, se srocovaly početné davy a bylo jasné, že padne rekord v návštěvě. Nakonec si na znojemský zimní stadion našlo cestu na 4 000 lidí a čekali dobrý hokej. Po vysoké výhře ve Frýdku znojemští nastupují v dnešním utkání s vedoucím celkem tabulky s mužstvem Šumperka. Pan Rutar, pan Přikryl, pánové, už více jak rok a půl nikdo ve Znojmě nevyhrál, s čím přijíždíte do Znojma? Já to ani nevím, že rok a půl tady nikdo nevyhrál, ale byl bych rád, kdybychom se hráli dobrý zápas. No. Zeptám se vás, Šumperk vede, čím to? Tak prozatím se nám daří, neděláme hodně chyb a kluci hrají v pohodě, takže věřím, že nám to ještě nějakou dobu vydrží. Ještě stále nemůže nastoupit do hry, posílá Vítě Jankovík. Víťo, jak vidíš dnešní utkání? Jak budeme hrát proti vedoucímu mužstvu tabulky? No tak bude to těžký zápas, určitě, protože je to manšaft, který je fyzicky na tom velice dobře, takže bude to velice těžký, vyrovnaný a doufám, že vyhrajeme. No. Kdy tě konečně uvidíme nastoupit v mistrovském utkání? Doma s Rosicema. Společně s hokejisty přijela ze Šumperka i početná výprava fanoušků. Těch jsme se zeptali na jejich tip. Kluci, vedete zatím tabulku, jak tipujete dnešní výsledek? Já myslím, že vyhrajeme, nebo bude remíza. Remizu bychom brali. Stačí nám bod. Ne, hlavně ani dobrý hokej, ale stačí bod. Brali byste remizu? Bod bychom brali. Hosté by tedy brali bod, a co na to domácí? Kluci, jak tipujete dnešní výsledek? Dneska musíme vyhrát. Bude to teda krize, ale musíme. Jestli chceme postoupit, tak musíme vyhrát. Musíme vyhrát, o gól, ale musíme. Máme pro to všecko. Kdybyste spokojení s remizou? 5-0 vyhrajeme. S remizou byste nebyli spokojení? Ne, 4-1. I místa ke stání se držela před začátkem utkání zuby nehty, nebo spíše nohy ruce. V domácí brance nastoupil pardubický Bárta, který měl být oporou. Bohužel v utkání však neměl zrovna svůj den. Už od začátku se hrál hokej jako řemen a bylo jasné, že moc gólů nepadne a budou rozhodovat využité chyby soupeře. První šanci jsme měli již ve 2. minutě, ale malý měl puk na dlouhou hůl. Nedlouho poté zaměstnal hostujícího brankáře Sedláčka Petlák. Bohužel z prvního vážného nájezdu Šumperka skončil puk i s útočníkem v naší síti a prohrávali jsme 0-1. Šanci na vyrovnání jsme měli ve 4. minutě, na jejímž konci byl však opět výborný Sedláček. Ale ani hosté nám nedarovali nic zdarma. V těchto chvílích se stejně tak jako i v dalších částích tohoto utkání odehrával na ledě boj o každou píď ledu a nutno říci, že i tempo bylo strhující. Vyrovnání přinesla až 13. minuta, kdy Hradecký našlápl, objel chytře branku a ze skrumáže nakonec protlačil puk do sítě obránce Brázda. Tímto vyrovnáním se domácí nadechovali k ještě většímu náporu, ovšem všechno bylo jinak. Napřed střela agilního Brázdy vyvolala huronské gól, ale puk skončil na vnější síti branky. Za to propagační střela od červené čáry šumperského komínka překvapila nesoustředěného Bárty a prohrávali jsme 1-2. Druhá třetina probíhala v podobném duchu jako ta první. Znojemští tlačili, ovšem Šumperk velice pozorně bránil a vyrážel do nebezpečných protiútoků. V přesilovce střílel napřed Procházka, který se po zranění zotavuje a nastoupil na led. Ruce už mu šly nahoru, ale gól to nebyl.
Další výbornou příležitost měl obránce Zetka, ale šumperská branka byla pro nás v sobotu zakletá. Ke konci druhé třetiny měl ještě gól na holi Malý po úniku Drábka, ale jeho backhand skončil nad brankou. Naopak nám zatrnulo při sólu Sobotky. Naštěstí v tuto chvíli byl Bárta na místě. V poslední třetině domácí přišli s několika změnami. Na led nastoupil Šebela a útočné trojky byly promíchány. Šancí opět bylo několik, ale zbylo jen při nich. Znojemští bojovali, dřeli až do konce, ale soupeřova branka v čele s výborným brankářem Sedláčkem jim v tomto utkání zůstala po jediném gólu uzavřena. Radost hostů byla obrovská a pochopitelně domácí byli velmi zklamaní a smutní. Ovšem nutno říci, že hokej se hrál na vynikající úrovni a diváků se sešlo jak na extraligu. I atmosféra na zimním stadioně přispěla k výbornému sportovnímu zážitku. První prohra, jednou to muselo přijít po roce a půl. Jak se podle tebe utkání vyvíjelo? Proč jsme prohráli? Přece jenom tlačili jsme většinu utkání, ale gól pro nás dát byla velký problém. No tak myslím si, že nás asi trošku opustilo to hokejové štěstí. Jo, šance jsme sice měli, ale jako soupeř nás jako předčil bojovností. Nemůžu říct, že by se nebojovalo, ale ta vůle po vítězství asi u toho soupeře byla větší. No. Je pravda, že jsme nedali spousta gólů. Dostali jsme oba dva góly dost nešťastně, ale takový už je hokej. Já si myslím, že se nemůže z toho dělat tragédie. Je to škoda, že jsme před tolika diváky vlastně první prohru tady, ale myslím si, že snad to bude dobrý, no, že se zbrávoráme a pojedeme dál. Šumperské trenéry jsme našli oslavovat ve znojemské hospodě na zimním stadioně. Takže pánové, nám nezbývá nic jiného, než vám pogratulovat k vítězství. Po roce a půl jste dobili znojemský led. Jak se vám jevilo dnešní utkání? No, jak jsme se před zápasem, Znojmo má velice dobrý družstvo a my jsme velice spokojení s výsledkem. Koho byste vyzdvihl z vašeho týmu? Já bych nechtěl někoho vyzdvihovat. Myslím si, že golman zachytal dobře. Čím do dalších utkání přemýšlíte o postupu, nebo jak to vidíte? No, my zůstáváme u země a chtěli bychom hrát hlavně takový hokej, který by se líbil našim fanouškům, který za náma jezdí a kde máme i dobré návštěvy u nás. A chtěl bych vyzvednout publikum znojemské, kde si myslím, že vytvořilo velice kulturní atmosféru nebo ráz k tomuto zápasu. My vám děkujeme a přejeme hodně štěstí do další soutěže. V sobotu opět na zimním stadioně ve Znojmě padala omítka ze zdi. Představili se zde totiž hokejisté z Rosic, kteří před utkáním ukupovali 3. až 4. místo tabulky. Na hokej bylo zvědavo více než 4 000 diváků, kteří v celém průběhu hokejové bitvy vytvořili fantastickou kulisu. Domácí hokejisté se jim snažili odvděčit tím nejlepším způsobem, a to dobrým hokejem a góly. Ovšem proti nim stálo jedno z nejlepších mužstev soutěže v čele s výborným brankářem Hrachovinou. Tomu po celé utkání zdatně sekundoval domácí Novotný, který je ve Znojmě na hostování z ligové Jihlavy. První šanci měli domácí v červeném už ve 2. minutě, ovšem Drábek byl před vystřelením poslán k zemi. Již po několika úvodních minutách bylo jasné, že moc gólů v tomto střetnutí nepadne a budou rozhodovat chyby a využívání šancí. Těch se během utkání nakupilo několik, ovšem i ty největší znojemští opět spalovali jako čarodejnice, v tomto případě Kastner. Puk skončil nakonec v síti, ovšem po odpískání, takže stav 0-0 zůstával i nadále. Jelikož znojemští potřebovali v tomto utkání bodovat stůj co stůj, nasazení i tempo bylo po celé utkání strhující. Vynikající byli opět brankáři, hostující Hrachovina i domácí Novotný. Orli měli znatelnou převahu a stříleli ze všech pozic, poprvé, po druhé i po třetí, ovšem gól dát bylo nad jejich síly.
První třetina tak skončila 0-0. Ve druhé třetině byl obrázek navlas stejný. Znojemští tlačili, stříleli, ovšem buď to vedle branky, nebo jim stál v cestě vynikající golman Hrachovina. Když už se útočníci dostávali do dobrých střeleckých šancí, obránci Rosic je nepustili k ničemu i za cenu faulu. No a protože naši jim nezůstávali nic dlužní, bylo na ledě postaráno i o kulturní vložku. Po několika šancích Drábka, Petláka a Bartošky však přišlo na řadu známé pravidlo nedáš dostaneš. To ale předbíháme zranění rosického útočníka, kterému pomáhali s oživováním i domácí lékaři. Nakonec byl odvezen s otřesem mozku do znojemské nemocnice. Po tomto zákroku následovalo trestné střílení, které ale domácí brankář Novotný bravurně kryl. Po neproměnění této velké šance hosté sporadicky zaútočili a k odraženému puku se dostal nekrytý útočník, který poslal Rosice do vedení 0-1. Tak skončila i druhá třetina. Ve třetí třetině pokračovala válka o body v plné parádě s šancemi na jedné i na druhé straně. Vyrovnání přinesla až 6. minuta a naše využitá přesilovka, kdy střelil od modré Petlák a malý šikovněc slonil výhled. Po gólu se domácí hnání vynikajícím obecenstvem pustili do útoku. Tlak byl místy až drtivý, ale přeci jenom hokejového pána boha zřejmě znojemští hokejisté někde ztratili a nevědí, jak a kde ho hledat. Zvláště pak, když nedokázali proměnit ani šanci nejvyloženější, a tou bylo trestné střílení Drábka, které bylo nařízeno pro vhozenou hůl. V závěru hosté ztráceli nejenom síly, ale i nervy. Důkazem toho bylo i dvojité vyloučení do konce utkání v případě rosických nerváků, ale ani tohoto extempore a oslabení nedokázali domácí využít ke vstřelení vítězné branky. A tak konečný výsledek, který zní Znojmo Rosice 1-1 a příští derby se hrají znojemští hokejisté na hokejovém stadioně v Třebíči. Doma je uvidíme 23. listopadu s Novým Jičínem. Všechny hokejové fanoušky zdravíme v těchto chvílích poprvé ze záznamu, ne z domácího prostředí, ale zvenku. Jsme na zimním stadioně v Třebíči, kde znojemští Orly budou bojovat s Horáckou Slávií Třebíč. Horácká Slávie je zatím na 3. místě, Znojmo na 5. My se všichni budeme těšit na dobrý hokej a samozřejmě znojmákům našim budeme držet palce. Už před tímto důležitým zápasem, který mohl rozhodnout prakticky o všem, byla znát mírná nervozita, ale ta určitě panovala i v případě našeho tradičního rivala z Třebíče. Před zápasem jsme se zeptali kapitána mužstva Richarda Adámka: Rišo, s čím do Třebíče? Do Třebíče s tím, že se nesmí prohrát, to je jako jasný. No v mužstvu trošku takový napětí, no pořád se motá se sestavou, takže se moc nedaří v poslední době, hlavně mě. Tak jsme tady přistihli Davida Petláka při rozcvičování. Davide, momentálně moc nedáváme gólu. Čím to si myslíš, že bude to lepší, nebo jak to vypadá? Určitě to bude lepší, musí se to otočit. Doufám, že se to otočí dneska, při dnešním zápase. Protože, jak všichni vidí, tlačíme, ale góly nepadají, trochu štěstí, no. Bral bys bod v dnešním utkání? 2. Jednoznačně 2. Myslím, že bod by byl dobrý, ale taky trochu zklamání. Milan Kastner, Milane, zatím střelecký málo gólů dáváme. Jak to bude vypadat v dnešním utkání, se to protrhne? Jaký typuješ výsledek? Tak já už čekám 5 zápasů, že se to protrhne, tak doufám, že to vyjde už dneska. Já nemyslím, že bude padat dneska hodně gólů, že to bude vyrovnaný zápas, ale věřím, že vyhrajeme o gól. 3-2 bych si typoval. Opora zadních řad, ex-Pardubický, tak Brázda, jak to vypadá, jak to bude vypadat dneska v obraně? Myslím si, že to bude dost těžký, co? No, tak každý zápas je těžký, jo. Musíme hrát na tělo prostě co nejblíž k hráčům a hned jim dávat rány, aby se k nám nestačili dostat. No. Myslím, že nám musí podpořit jeden hráč dozadu, který
to pozbírá, po případě na ten tandem. No. Máš nachystaný nějaký gól? Přece jenom střelecky se zaskvěl v předminulým zápase, zdal jste aspoň ten jeden gól. Jak to vypadá dneska? Máš něco nachystaného na Třebíč? Nachystanýho, to je těžko, když mě tam někdo pustí a budu moc vystřelit, tak se pokusím to tam trefit, ale hlavně jsem tam dneska o to, abych tam bránil. A... Názory hráčů jsme tedy slyšeli a co na to bosové obou mužstev? Jardo, s čím přijíždí Znojmo do Třebíče, poslední zápasy dáváme málo gólů. Jak to vidíš dneska, tipy? Já nevím, já jsem byl teďka 2 zápasy pryč, tak klukům to moc nestřelilo, ale hlavně by byl dobrý hokej, pěkný hokej, no. Doufám, že aspoň bod se nám podaří urát. Bod bys bral? Bod bych bral, samozřejmě. Milan Chalupa, trenér třebíčských hokejistů, zatím jaká je spokojenost v Třebíči s dosávaním průběhem sezony? No tak já si myslím, tak jako loni, zatím nám to jede, i když jsme měli nějaký problémy, tak po tom 5., 6. kole, že jsme taky přestali dávat ty branky, ale teď se to zlepšilo a myslím si, že ta křivka ta se udržuje pořád dost vysoko a samozřejmě, že dnešní zápas bychom chtěli vyhrát, protože jsme domácí manšaft a... Že bod by vám nestačil? No tak v určitým případě jo, ale hrajeme na vítězství. Karle, jaká je taktika pro dnešní utkání, s čím jsme přijeli do Třebíče? No tak je to určitě pro nás utkání, jak se říká, letošního roku. Myslím si, že jako vždycky se tady hrál velmi hezký hokej, jak tady v Třebíči, tak u nás doma. Já si myslím, že taktika je taková, hlavně neinkasovat góly a doufám, že se nám podaří tu smůlu už protrhnout a že dáme víc jak 1 gól a doufám aspoň v zisku 1 bodu, no, byl by důležitý. Byli bychom spokojení teda s bodem? Já myslím, že ano, 2 by byly lepší, ale ten 1 beru všema 10. Hodně štěstí. Od začátku bylo nad slunce jasné, že v bouřlivém prostředí třebíčského zimního stadionu, na kterém se nevyhrává, to bude přetěžké. Zvláště pak, když podpora ze strany fanoušků je u našich sousedů obrovská. Ovšem ve čtvrtek narazila kosa na kámen. A to nejen v hledišti, jelikož se do Třebíče vypravilo podle našich odhadů na 400 znojemských fandů, ale zejména na ledě bylo téměř po celé utkání jednoznačné, kdo má navrch. Taktika naordinovaná na toto střetnutí našimi trenéry byla do puntíku dodržována a když k tomu znojemští orli přidali i tolik potřebné srdce a obrovské nasazení, soupeř byl často bezradný. Navíc jsme měli po celé utkání velkou oporu v brankáři Novotném. V úvodu jsme se zapotili při oslabení, kdy byl vyloučen Jankových, ale Novotný nás podržel. My jsme oplatili Altrichterem, ale také beze změny skóre. V 5. minutě byl zraněn domácí obránce, puku se ale zmocnil Bartoška a dal překrásný gól. Bohužel předtím ale bylo pískáno a tak branka neplatila. Atmosféra už od prvních chvil houstla jak na ledě, kde se domácí nemohli prosadit, tak i v Ochozech, kde vulgární pozbuzování a nemoc sportovní hesla provázela celý zápas. V 10. minutě se poprvé zasypal led odpadky po sérii zranění na obou stranách. V 11. minutě měl při naší přesilovce obrovskou šanci Hradecký, ale nedokázal přizvednout puk přes domácího brankáře Kučírka. Téměř v zápětí se protáhl před branku Drábek, ale ani z tohoto mráčku nezapršelo. Tempo utkání bylo opravdu obrovské a úroveň si zasluhovala první ligu. Orly domácím řádně zatápěli a bylo pochopitelné, že veledůležitý bude první gól. Na ten jsme čekali až do 18. minuty a dali ho naši, konkrétně Brázda, kterého skvěle uvolnil Kastner. Ve druhé třetině pokračoval hokej jako řemen. Tutovku už v úvodu spálili třebíčtí, když v poslední chvíli zázračně zachránil vynikající Novotný. Zapršelo však na druhé straně. Tolik opěvovaný hokejový pánbůh se k nám konečně přiklonil, když po akci Jankových Freibauer skončil puk v síti a vedli jsme 2-0. Možnost zvýšit jsme měli v přesilovce nedlouho poté, ale Malý výbornou přihrávku nezužitkoval. Stejně tak jako Drábek, kterému jeho úmysl Kučírek lapačkou bravurně zlikvidoval. Ale všichni znojemští fanoušci si přece jenom gól na 3-0 zakřičeli a nutno podotknout, že zaslouženě.
Střelcem byl Hradecký, který doklepl odražený kotouč po střele Brdička od modré čáry. Od této chvíle se dá říci, že na ledě už bylo jenom jedno mužstvo a tím byli hosté ze Znojma. V závěrečné třetině to byla více válka nervů než opravdový hokej. Domácí chtěli za každou cenu, když ne vstřelit gól ze hry, tak alespoň znojemské vyprovokovat záludnými fauly a extrémní tvrdostí. Ale jak už bylo řečeno, Orli byli ve čtvrtek neporazitelní. Uprostřed třetí třetiny šel po vražedném faulu na brázdu sedět už druhý domácí hráč v řadě a měli jsme tak výbornou možnost. Ledová plocha však v těchto chvílích byla zasypána odpadky a muselo se na okamžik přerušit. To nám, jak se ukázalo, vyhovovalo. Roztočili jsme před domácím brankářem kolotoč a poslední hřebíček do rakve zatloukl po střele Zetky v výborném clonění šebelou kanonýr Malý. To neunesli jak třebíčtí hráči, kteří pozbírali několik trestů, včetně domácího golmana Kučírka, tak i diváci. A po 15minutové úpravě ledu se pokračovalo dále. My jsme měli ještě několik dobrých šancí, ale skvělý výsledek 0-4 zůstával. Až těsně před závěrem se podařilo domácím střelit čestný úspěch. Na zvrat však bylo příliš pozdě. Po nejlepším výkonu v této sezóně si 2 body připsali hosté ze Znojma a vyhráli 4-1. Konec utkání hnedka na raně Jirka Hradecký. Jak moc to bolelo dneska? No tak bolelo to dost, no, ale hlavně, že se vyhrálo, že jo. Myslíš, že se to konečně zlomilo dneska tím vítězstvím? Já myslím, že určitě. Že jestli ne, tak to už je ten Bůh někde jinde, protože to není možný. Já jdu tady dál. Brázdnic, my jsme spolu mluvili před utkáním, ten to tam zahájil, tak jak jsi to viděl, to dnešní utkání? No já si myslím, že nemůžu říct, že žádný utkání jsme prostě nebojovali, jo, ale tady nám sedlo to štěstí, že prostě, co dá se říct, ty šance jsme využili, no, i když tam bylo ještě na dalších 7 gólů šance. Tam ten jeden zákrok na tebe, to byl dost vražednej, divil jsem se sám, že jsi udržel nervy na úzdě, jak moc to bylo těžký. Když si něco řekneme tady, pokud nechceme oslovat, tak to musíme vydržet. Byla klika, já jsem to čekal a byla klika, že jsem si tam dal ruce, no. Kdybych je tam nedal býval, tak jsem skončil možná jinak trošku. Teď jsem šel přímo na palici, no. Perfektně, díky. Tak tady dál. Franta Šebela nastoupil, tak jak Franta, jak to viděl, jak to bylo dneska těžký, bolelo to hodně? Je to těžký zápas, Třebíč hraje agresivní hokej, no ale myslím si, že jsme to zvládli, nebo pláceli jsme a zahráli jsme si, myslím, nejlepší zápas. Určitě nejlepší zápas a je to velký úspěch tady vyhrát a myslím si, že teďka začneme vyhrávat a začne se nám dařit. Byl to dost důležitý zápas tohle. Po dlouhé době u mikrofonu zase jeden z trenérů, Karel Vaněk. Karle, před zápasem jsme si říkali, jaká taktika a všechno. Zdálo se mi, že prostě ta Třebíč dneska na nás neměla. Taktiku jste zvolili, myslím, vynikající, bojovnost byla, jak jsi viděl utkání, jak to hodnotíš? No tak musím říct, že teda jako utkání to bylo na veliký úrovni, ale řekl bych, že z naší strany jsme byli lepším mužstvem po celé utkání, herně disciplinovaný, i ty branky se dávaly a od golmana počínaje přes všechny hráče, perfektní bojovnost a takhle bychom si asi představovali, jak by se ten hokej měl hrát, taky jsme slavili zaplať pánbůh už úspěch tady v Třebíči a to je pro nás, jako, jak jsem říkal, utkání roku a jsme hrozně spokojení a určitě nám to vlije další krev do žil takovou, aby jsme vybojovali prostě pro to Znojmo tu první ligu. Ještě mám tady na raně, před zápasem jsme spolu mluvili, zdá se, že po dnešním výkonu se ještě víc opálil, jak na dovolený, jak se ti to dneska líbilo? Já myslím, že k tomu není komentář, já myslím, že to byl fantastický hokej a že hlavně jsme dali 4 góly, což vedlo k vítězství a Třebíč jsme konečně porazili. Já jsem ti před zápasem říkal, že bych byl spokojený s bodem, ale teď jsem maximálně šťastný, že jsme získali 2 body a všichni zasloužijou absolutorium. Hráli perfektně, golman zachytal a myslím, že Třebíč bude dost dlouho neklidně spát. Jako bylo to prima, perfektní diváci, jo? Nesmím zapomenout na diváky, kterým bych chtěl poděkovat a fandili perfektně, bylo to prima. Na znojemském zimním stadioně se za pár okamžiků odehraje jedno z dalších veledůležitých utkání letošní sezony. Přijela Poruba.
mužstvo, které je momentálně na druhém místě tabulky. Trenéra hostí, pana Roháčka, jsem si pozval před zápasem k menšímu rozhovoru. Takže pane trenére, s čím jste přijeli do Znojma? Přijeli jsme s tím, že každé utkání začíná za stavu 0-0. To znamená, že může vyhrát jedno i druhé mužstvo. Přijeli jsme hrát ze zabezpečené obrany, protože známe kvalitu znojemského mužstva. Dělat co nejméně chyb v obranné činnosti a pokoušet se breakama rozhodnout zápas. Podle mého názoru to bude utkání, které rozhodnou brankaři. Kdo bude mít lepší formu nebo větší štěstí, tak na tu stranu se přikloní vítězství. Domácí mužstvo s čím pak vstupuje do utkání s Porubou, která je na druhém místě tabulky a drží se zuby nehty na horních pozicích? Tak samozřejmě začneme asi s takovou trošku obranou hrou, aby jsme zbytečně hru neodevřeli, protože je to kvalitní soupeř bruslařsky velmi vyvinutý. Takže myslím, že musíme ze začátku hrát tak asi bychom si představovali jako v Třebíči. Pak věřím v úspěch. My budeme samozřejmě držet palce a těšit se na to, že znojemští předvedou dobrou hru a odvezou si nebo zůstanou oba dva body na znojemském zimním stadioně. Tomu mělo nasvědčovat i postavení obou mužstev v tabulce, které myslí na baráž o postup do první národní hokejové ligy. Domácí Orly byli před tímto zápasem na 4. místě a hosté z Poruby na místě 2. A tak, jak řekli trenéři, se nakonec i stalo. Od první minuty hráli obě mužstva velice opatrně s vědomím neudělat chybu. Ovšem hokej v úvodu byl vynikající, nechyběla mu šťáva, bojovnost ani rychlost. První obrovskou šanci měli naši ve 4. minutě, kdy puk potáhl Malý, nahrál zcela volnému Drábkovi, ale ten tutovku spálil. Další obrovskou šanci jsme měli ve vlastním oslabení. Na trestné lavici seděl Fraubauer a na soupeřovu branku se řítila opět dvojice Malý Drábek, puk však skončil jen na tyči. Toto oslabení jsme však hráli výborně. Téměř v zápětí si po vyhraném buli vychutnal soupeře Kastner, ideálně zadovkou přiklepl Kudrnovi a vedli jsme 1-0. V 9. minutě zázračně zachránil domácí brankář Novotný před dotírajícím Tichým. Běžela právě 11. minuta a opět sám se před brankářem hostí Vašičkem ocitl Brázda, puk do sítě však netrefil. V 15. minutě měla celá pětka Jankových, Bartoška a Šebela velký tlak, ale hubené vedení 1-0 zůstávalo i nadále. Naopak ve 14. minutě baseballovým způsobem hosté vyrovnali na 1-1. U druhého gólu domácích stál pardubický mladíček Kábrt, který je ve Znojmě na hostování. Na podruhé se mu podařila nahrávka na zcela nekrytého Kudrny a ten poslal znojemské do nadějného vedení 2-1. Radost v hledišti byla pochopitelná a zdálo se, že Orly jsou tak řečeno v laufu. V této chvíli jsme měli jasně navrch a přišly i velké šance, jako například ta Malého, který se ocitl úplně sám, ale Vašičkovu svatyni netrefil. Po první třetině tedy byl stav 2-1. Ve druhé třetině se očekával další tlak a dobrý hokej. Ovšem to, co se po zbylý zápas odehrávalo na ledě, nelze jinak nazvat než hokejové trápení a tragédii. Ochladlo i do té doby povzbuzující publikum a výkony a hlavně kombinace a nasazení upadly u obou mužstev do podprůměru. Ve 4. minutě hosté vyrovnali po gólu Plevy na 2-2. Znojemští šli ale do vedení v 19. minutě hry přesnou nahrávku Drábka zužitkoval Freibauer. To však nikdo netušil, že to byl náš poslední gól. V závěrečné třetí třetině se hned v první minutě trefil hostující Mucha a srovnal krok na 3-3. Na domácí straně v tuto dobu nebyl nikdo, kdo by dokázal odpovědět. Naopak, Poruba šla ve 14. minutě poslední třetiny do vedení a posledním hřebíčkem do rakve byl gól v powerplay, který znamenal prohru 3-5. Zápas se dohrával za hromadného odchodu diváků, kteří si opět z ledu udělali smetiště a vyjádřili tak svou nespokojenost.
No a co tato prohra udělala s pořadím v tabulce? Znojemští Orly sice zůstávají čtvrtí, ale už jenom o bod před Žďárem. Také Poruba si udržuje svoje druhé místo. Znojemští Orly nastupovali v dalším utkání na domácím ledě proti mužstvu Kroměříže a je samozřejmé, že nic jiného než 2 body nikdo nečekal. Již v úvodu jsme měli několik výborných příležitostí, které byly jen logickým vyústěním tlaku, který naši hráči vyvíjeli na soupeřovu branku. Bylo jen otázkou času, kdy začnou padat góly, i když Orly jsou se střeleckou potencí na štíru. Na 1-0 střílel obránce Petlák po ideální nahrávce Drábka. Ovšem hosté měli obrovskou šanci po sólu Svobody, tu však bravurně zlikvidoval brankář Novotný. V 10. minutě zvýšil Bartoška dělovkou na 2-0. V této chvíli došlo k prvnímu a jak se ukázalo, ne k poslednímu střídání hostujících brankářů. 2-0 také skončila první třetina. Ve druhé třetině tlak narůstal a byly i šance. V úvodu si Petlák zahrál kulečník, když trefil obě tyče jednou ranou. Uklidnění přinesl až Zetka svojí tečí a 3. gólem. Na 4-0 zvyšoval po ideální přihrávce Malého v přesilovce Drábek. O 2 minuty později v záklonu skoroval Freibauer a bylo to 5-0. 10. minuta opět znamenala zvýšení a to na 6-0. Střelu Hradeckého dorážel Altrichter. To už nevydrželi hostující golmani a opět si vyměnili svá místa. Ale pozdrav v podobě gólu přišel přesně po 20 sekundách hry. Na 7-0 zvyšoval opět agilní Petlák svoji chytrou tečí. V závěrečné třetině chtěli domácí dosáhnout diváky vyvolávané desítky. Ovšem na začátku měli hosté opět šanci po samostatném nájezdu. Novotný však vyrazil střelu na tyč. Za to Orly trestat chyby soupeře uměli, na 8-0 zvyšoval Kastner. Kroměříž v 6. minutě vstřelila svůj čestný úspěch, když Novotný měl zakrytý výhled a upravila tak na 8-1. Jubilejní 100. gól v této sezóně docílil Bartoška a náležitě jej oslavil s kluzem na kolenou a bylo to 9-1. Vytouženou desítku pak 24 sekund před koncem po učebnicové kombinaci a la Zborná docílil Drábek a tak znojemští po výborném výkonu porazili Kroměříž 10-1. A na závěr názory obou trenérů. Znojemští Orly tedy zvítězili vysokým poměrem 10-1 nad Kroměříží. Trenér hostí pan Černý. V čem vidíte hlavní příčinu tak vysoké prohry u nás ve Znojmě? No tak hlavně vidím to v tom, že my jsme amatéři a Znojmo jsou profesionálové. A to si myslím, že je hlavní důvod, proč jsme my nevyhráli dneska. Bylo by to špatný, kdyby profesionálové prohráli s amatérama. No tak určitě jsme spokojení, já si myslím, že jsme dneska předvedli velmi solidní hokej, i okořeněný těma brankama, vlastně jsme si trošku udělali satisfakci za tu Porubu, kde jsme vlastně odehráli pouze 1/3 a na další 2 už jsme prostě měli výpadek. Myslím si, že dnešní zápas byl velmi dobrý. Jestliže už se vydáme s naší kamerou za znojemskými hokejisty, vždy to stojí za to. Toto pravidlo platilo i na horkém ledě zatím druhého celku soutěže Šumperka, který na znojemském ledě v prvním utkání zvítězil a odvezl si 2 cenné body. Orly však tuto prohru chtěli v sobotním utkání odčinit podobnou mincí. Šumperský ministánek byl našlapán fanoušky až k prasknutí a ti společně se znojemskými vytvořili bouřlivou atmosféru, ovšem na rozdíl od Třebíče velice slušnou a korektní. V úvodu znojemští přečkali tlak domácích, a to zejména po přesilovkách, kdy byl vyloučen napřed Havlena a po něm Brázda. Tlak jsme ovšem přestáli bez úhony a naopak sami se radovali v 8. minutě, kdy vystřelil Jankových a domácí golman Sedláček si puk nadzvedl pod břevno vlastní brány 0-1.
Na druhé straně však přišlo stejně laciné vyrovnání z hole Forsta, který nachytal v netbalkách téměř od půlky Novotného, kterému střela proklouzla mezi betony 1-1. Ve vlastním oslabení měli domácí ještě obrovskou šanci na vedení, ovšem samostatný únik zlikvidoval Novotný. 1-1 tedy skončila první třetina. Ve druhé třetině jsme začali výborně, neuběhla ani druhá minuta a ve skrumáži se nejlépe orientoval Drábek a poslal znojemské do vedení 2-1. Šumperk byl viditelně zaskočen naším vedením a pomalu, ale jistě ztrácel na tlaku. Naopak Orly hráli chytře, nepouštěli se do bezhlavých útoků a vyčkávali na chybu soupeře. A ta také přišla. Nejdříve jsme ji nevyužili, a to když Píša šel sám po ideální nahrávce Jankových. Poté však Petlák ihned po buli vystřelil zápěstím slabou střelu na Sedláčkovu branku a tak překvapení všech skončila v síti. I když domácí vehementně protestovali, že branka byla dosažena nohou. Rozhodčí zcela regulérní gól správně uznal a znojemští vedli 3-1. Domácí sice snížili, ale jejich branka uznána zcela správně nebyla pro posunutou branku. Protesty ze strany domácích byly zcela zbytečné. V poslední třetině byla strategie obou mužstev jasná. Domácí, tedy šumperští, dřeli a snažili se, ovšem Orly ze Znojma stejně úspěšnou taktikou jako Šumperk u nás doma dodržoval taktické pokyny a disciplinovanou a chytrou hrou si udržovali dvougólový náskok. Za zmínku snad stojí jen vyložená šance domácích, kdy puk skončil na břevně znojemské branky. Nakonec těžce vydobité, ale zasloužené vítězství, které Znojmo posunulo na druhé místo tabulky, pečetil v powerplay Šebela. Konečný výsledek dramatického a bojovného utkání je tedy Šumperk Znojmo 1-4. A pojďme se podívat, co to udělalo s tabulkou. Vedení si udržuje Třebíč, na druhé místo se posunuli znojemští Orly a odsunuli tak Šumperk na místo 4. Již od začátku utkání bylo nad slunce jasné, že tento souboj nebude jen hokejová bitva, ale zejména šachová partie. Pouze s tím rozdílem od skutečného šachu, že divácká kulisa bude tak bouřlivá, až v sousedních domech budou praskat skleněná okna. Absolutní rekord v počtu fanoušků vůbec za celou historii znojemského hokeje a také postavení a zejména rivalita obou mužstev byla cítit již několik dní před úvodním výzdem. Lépe začali znojemští Orly v bílém. Drábek ideálně přihrál Altrichtrovi, ale jeho teč skvěle zlikvidoval brankář hostí Kučírek. Ale také domácí Novotný se vyznamenával, hlavně po závaru v 8. minutě. V 10. minutě se už do breaku dostával Jankových, ale rozhodčí místo trestného střílení faulujícího třebíckého obránce jen vyloučil. Další výbornou příležitost měl obránce Brázda, ale Kučírek opět vyrazil mimo branku. V 17. minutě nastalo oživení. Když jsme hráli přesilovku a po závaru před třebíckou brankou se po odpískání do sebe pustili Freibauer a hostující Malena. Vítězů ovšem v tomto souboji nebylo, neboť oba byli vyloučeni k podivu všech do konce utkání. 2 minuty před první přestávkou jsme se ale konečně dočkali. Petlák nahodil před bránu a ve vzduchu tečoval Drábek puk, který doskákal za brankovou čáru a vedli jsme tedy 1-0. Tak také skončila první třetina. Výborný a bojovný hokej pokračoval i po přestávce. Bohužel gólu se dočkali napřed hosté. V oslabení ujel všem obrovitý Novák, přidržel si Petláka a blafákem srovnal na 1-1. Běžela právě 4. minuta, kdy Altrichter dostal skvělý pas od Hradeckého, šel sám na Kučírka, ale byl opět ve vyložené šanci faulován. Rozhodčí to posoudil podobně jako v prvním případě a místo trestného střílení pouze vylučoval. Naštěstí přesilovka nám vyšla. Drábek našel zcela volného Šebely, který nastoupil místo vyloučeného Freibauera, mazácky objel Kučírka a poslal Orly do vedení 2-1. Třebíčtí dokázali ale opět odpovědět. V
útočné třetině ztratil puk Jankových, na modré zůstal jen jediný obránce a s tím si pohrála dvojice hostujících útočníků 2-2. Ale Orly šance na změnu skóre opět měli, jako například dorážka Šebely, anebo šance Píši, který nakonec váhal tak dlouho, až mu puk soupeř zebral. To hosté šance proměňovat uměli. V závěru třetiny se dostal k odraženému puku Friauf a stav byl 3-2 pro Třebíč. Poté byl led zavalen odpadky a zbytek druhé třetiny se dohrával v úvodu poslední části. Orly dřeli, ale urostlejší Třebíč nedávala znojemským moc prostoru ke hře. Fyzicky na tom byl soupeř přece jenom o ten kousíček lepší a tak domácím nezbývalo nic jiného než bojovat. Šanci na zvrat v utkání jsme měli ještě po příležitostech Drábka a Jankových, ale čáru přes rozpočet nám definitivně udělala střela hostujícího obránce, která znamenala vedení hostí 4-2. Taktickou hrou v úplném závěru si už první celek tabulky nenechal vítězství ujít a oplatil tak znojemským výhru na hostujícím ledě. Bohužel znojemští v červeném nedokázali s domácími hokejisty držet krok. Od začátku byl Žďár rychlejší a střílel i branky. Tu první dal ve 12. minutě Sobotka a domácí vedli 1-0. Na 2-0 zvýšil o minutu později Malenovský. O další minutu na to sice snížil na 2-1 Hradecký, ale účet první třetiny uzavřel zcela nekrytý Kravčuk a Žďár vedl 3-1. 2 minuty před koncem byli za vzájemnou potyčku vyloučeni do konce utkání znojemský Petlák a domácí Vala. Ve druhé třetině si podobnou scénku se stejným koncem zopakovali Hradecký a Malenovský a stejně tak jako v prvním případě s vyloučením do konce utkání. V oslabení pak Sobotka vypíchl puk Brdičkovi, nahrál volnému provazníkovi a znojemští prohrávali se Žďárem už 4-1. V této chvíli ale Orly zapnuli na plné obrátky a postupně snížili na 4-2 Altrichterem. Na 4-3 opět skoroval Altrichter a podařilo se jim v úvodu třetí třetiny dokonce i vyrovnat na 4-4, když střelcem gólu byl Píša. Bohužel ale Žďár kontroval a slepenými góly Doležala, Sobotky 3 minuty před koncem a nakonec Tomka 2 minuty před koncem zvítězil nakonec 7-4. Naše čtvrté místo v tabulce nám tedy přisoudilo v play-off obávaný Děčín, který skončil na místě prvním. Ale to, co se v úterý dělo na znojemském zimním stadioně, zdejší diváci ještě neviděli. Kdybychom vám pustili záznam prvních 10 minut, neustále by se bylo na co dívat. Orly prostě váleli, překypovali rychlostí, bojovností a přečili soupeře ve všem o třídu. Jen ty góly ne a ne v úvodu padnout. Nejprve nám v 9. minutě neuznal rozhodčí regulérní gól Šebely, ale v 18. minutě se střelou mezi betony po samostatném nájezdu prezentoval kapitán Malý a konečně jsme vedli 1-0. Minutu před koncem jsme se opět dočkali, když střelcem byl po vybojování puku Freibauerem Drábek. Vedli jsme v této chvíli 2-0 a tak také skončila první třetina. V úvodu druhé třetiny jsme využili přesilovou hru a nahrávku Kastnera šikovně tečoval Altrichter a vedli jsme 3-0. Tlak Orlů byl v této chvíli opravdu obrovský a pohoda, která z nich vyzařovala, se přenesla i do fantastického hlediště. Přišly nakonec i další šance, jako například Trábka s Freibauerem
a nebo ta Hradeckého. Změnu skóre ale přinesla až minuta 29., kdy jsme opět využili přesilovou hru. Nahrával Altrichter, brankář hostí puk vyrazil a do prázdné branky doklepl Hradecký 4-0. Koncem druhé třetiny se ještě k velkému sólu nadechl obránce Brázda, ale stav 4-0 se neměnil. Jednou z mála šancí soupeře byla tyčka v úvodu třetí třetiny, ale podobné štěstí měl nakonec i náš soupeř po střele Malého. Góly v závěrečné třetině už žádné nepadly a tak po skvělém výkonu si Orly připsali nadějnou výhru do odvety 4-0. Znojemští Orly, vědomi si svého 4gólového náskoku z prvního utkání doma, hráli chytře. Útočit musel domácí Děčín v bílém. V úvodu dostal Orly sice pod menší tlak, ale chytit znojemské dravce do klece, natož jim pak utrhnout vzácné peří se jim nepodařilo. Naopak naši udeřili první, a to v 9. minutě. Odražený puk doklepl za zády domácího brankáře Drábek a pojistil tak naše souhrnné vedení na 5gólový náskok. Ten se při vší úctě k soupeři zdál nepřekonatelný a dlouhý jak čínská zeď. Ve 13. minutě měl obrovskou šanci Hradecký, který se řídil sám na branku, ale nedal. V průběhu první třetiny jsme hráli 3krát v oslabení, ale jak už bylo řečeno, soupeř na nás neměl ani v odvetě. Definitivní pojistku jsme si vychutnali v 18. minutě první třetiny, když Drábek popotáhl puk za brankou, nahrál zcela volnému Petlákovi a ten zvyšoval na 2-0. Tak skončila i první třetina. Ve druhé třetině běžela právě 24. minuta, když děčínská teč ohrozila Novotného. 33. minuta mohla opět znamenat gól v děčínské síti, ale Šebela nepřekonal vyjetého brankáře a neviděl ani zcela nekrytého Jankových. Ve 34. minutě měli znojemští opět vynikající příležitost, když jeli 3 na jednoho obránce, ale Brázda střílel vedle. 2 minuty před sirénou končící prostřední část dvojice Hradecký Altrichter zůstala sama před gólem, ale bez výsledků. Do poslední části nastoupil Děčín opět s mírným tlakem, který byl ale naší zásluhou opět platonický. Hráli jsme prostě to, co jsme potřebovali a mohli střílet i další branky, jako například šance Freibauera ve 49. minutě nebo solový nájezd Drábka v minutě 53. Jedinou domácí tutovku zlikvidoval povětím Novotný v půli této třetiny. Po disciplinovaném a bravurně takticky zvládnutém utkání se tedy můžeme těšit na druhé kolo playoff, Znojemští Orly v bílém nastupovali proti soupeři z Mladé Boleslavi, jež byl pro nás velkou neznámou. Ale protože vyřadil Porubu, nic lehkého nás čekat ani nemohlo. Začátek sice zahájili hosté šanci Kristka, ale otěže zápasu jsme pevně drželi v rukou my. Ve 3. minutě zazvonila mladoboleslavská tyčka, když střelcem byl obránce Kališ. Poté měl šanci Drábek, ale brankář hostí kryl jeho střelu do lapačky. Až konečně 13. minuta znamenala naše vedení, když Vibulka vyhodil přes střední pásmo, Altrichter si našlápl a dělovkou podél brankáře poslal Orly do vedení 1-0. V 18. minutě měl ještě šanci na zvýšení Hradecký a po něm Altrichter, ale 1-0 skončila také první třetina. Ve druhé třetině jsme měli již v úvodu výhodu přesilové hry, ale byli to naopak hosté, kteří měli šanci na vyrovnání. V 25. minutě řešil golman hostí několik závarů, ale bohužel úspěšně. O minutu později měl obrovskou šanci Šebela, ale ani on netrefil puk
do prázdné branky. Ve druhé třetině se nám nepodařilo dostat soupeře pod stálý tlak a dělali jsme i chyby, i když šance přišly i v závěru, kdy Drábek mohl zvýšit naše hubené vedení. Po dvou třetinách to tedy bylo 1-0 a my jsme nastupovali s nadějí do poslední části. V té jsme opět začali naším pověstným tlakem, ale šance Kastnera, poté Drábka a dokonce dvakrát vyložené tutovky Hradeckého zůstaly bez finálového efektu. Ve 46. minutě jsme dokonce nastřelili v přesilovce další tyč. Bohu díky pouze ta zazvonila po střele soupeře o minutu na to. V 53. minutě projel kluzištěm Adámek a než stačil akci dokončit, byl faulován. Následující přesilovka byla přehlídkou našich šancí a velkého tlaku. Efekt však nepřinesla žádný. 4 minuty před koncem nevyužil snad 5. svou příležitost v tomto utkání Drábek, ale nejen od něj se paní Štěstěna odklonila. Příležitostí se střídali jedna za druhou. Ale až minutu před koncem přinesl velký tlak našich a především důraz všudy byla Freibauera ovoce a zasloužený druhý gól v mladoboleslavské síti. Radost po něm byla v hledišti i na ledě obrovská. Uznání si za svůj výkon zaslouží i golman Novotný, který už ve 3 zápasech za sebou drží čisté konto. V prvním kvalifikačním utkání druhého kola o postup do první ligy tedy znojemští zvítězili zaslouženě 2-0. Úvodní očekávaný nápor Mladé Boleslavi přibrzdila řada vyloučení a na rozdíl od domácích jsme přesvědčeni, že oprávněných. Přesilovku se nám však zužitkovat nepodařilo. Poté, kdy už se hrálo 4-5 z pohledu naší strany, se uvedl efektním zákrokem brankář Novotný, který byl tak jako v předchozích utkáních velkou oporou. Oslabení jsme tedy stejně tak jako domácí přestáli bez ztráty kytičky. V 11. minutě byl faulován Kališ, ale zbytečně oplácel a šel sedět na 2 minuty také. V téže minutě měl příležitost Hradecký, ale lapačka boleslavského brankáře střelu vyrazila. Agresivita hráčů v zelených dresech, tedy domácích, mnohdy překračovala únosnou mez a právem za to pikali, tak jako v případě Altrichtera. Tím nám umožnili zvednout hlavu a zmrazit všechny naším úvodním gólem. Drábek takzvaně udělal 2 obránce, ideálně nahrál před branku Malému a kapitán se nemýlil 1-0. Vychutnejme si tuto akci ještě jednou. V 18. minutě měl opět příležitost Malý poté, kdy mu vše připravil Mazák Drábek, ale ku škodě našeho mužstva šanci nevyužil. 1-0 pro hosty, tedy skončila i první třetina. V úvodu druhé třetiny jsme měli opět příležitost, když Šebela vybídl Bartošku, ale ani ten nemířil přesně. Ve 27. minutě 2krát likvidoval nebezpečnou situaci Novotný poté, kdy na trestné lavici seděl Brázda. Ve 30. minutě byli za vzájemné napadení vyloučeni Kališ a Halouska na 2+2 minuty. A běžela právě 35. minuta a v šanci se ocitl opět Malý, žel jeho blafák v síti soupeře neskončil. I když se mladoboleslavští snažili o zvrat v této třetině, jsme si je drželi v úctivé vzdálenosti a hráli jsme chytrou hru, která nám přinášela i šance na zvýšení. V poslední části hokejové bitvy se očekával závěrečný nápor a snaha domácích, kteří měli v těchto chvílích 3gólové manko. Již ve 4. minutě se jim podařilo vstřelit šťastný gól, jež znamenal nejenom vyrovnání, ale také začátek opravdového hokejového pekla. O minutu na to totiž rozhodčí daroval soupeři přesilovku 5-3 a znojemská branka byla v neustálém obležení. Nezměrnou bojovností a obětavostí však Orly zlomovou situaci v utkání přestáli, i když nápor domácích pokračoval i nadále. Uprostřed velkého tlaku mohl rozhodnout snad už po 3. v tomto zápase náš kapitán Malý. Netrefil však sám před brankou.
Po něm jsme měli i další možnosti, na rozdíl od domácích, které jsme už k ničemu nepustili. Ale ani Drábek, ani Kastner skóre zápasu už nezměnili. Skvělý postup dál nám tedy zajistila po výhře 2-0 doma i zasloužená remíza 1-1 v Mladé Boleslavi. První utkání bylo vzájemné oťukávání soupeřů znojemských a sokolovských, kteří se v historii ještě nikdy neutkali a snad ani další příležitost mít v brzké budoucnosti nebudou. Šlo o všechno a tak také vypadal i hokej. Domácí se připravovali již několik měsíců na playoff a znojemští prakticky nemají co ztratit, protože postupem do posledního kola splnili své úkoly v této sezóně na 100%. Ale pojďme k hokeji. V první třetině jsme měli překvapivě více šancí, ale bohužel do vedení šli domácí. Probíhala právě 16. minuta, když domácí útočník našlápl, obešel Vibulku a nedal Novotnému šanci 1-0. Za 2 minuty jsme však sokolovským řádně zkazili radost, jelikož vyrovnání přišlo z hole Drábka, který vymetl sokolovského pavouka. Ve druhé třetině jsme nejprve přestáli velký závar se samostatným nájezdem, kde brankář Novotný prokázal svoje kvality, ale poté Freibauer nastřelil dokonce tyč. Po 2 třetinách to tedy stále bylo 1-1 a v té prostřední se nic moc vážného neudálo. V závěrečné části prvního utkání jsme šli dokonce do vedení. Kastner překrásně našel Petláka, který si najel do volného prostoru a blafákem nedal domácímu brankáři šanci 1-2. Sokolov sadil v těchto chvílích vše na útok a závěrečný nápor jim vynesl také vyrovnání z hole slabého 2-2. I když před tímto golem byly snad 3 přestupky za sebou, postavení mimo hru počínaje a vysokou holí konče. Remízou skončilo utkání i v nastaveném čase a tak závěr byl lahůdkou pro srdcaře a milovníky hororových zápletek. Trestná střílení jsme začínali my. Kastner dal a vedli jsme 1-0. Domácí Šindelář nedal. Malý také dal a bylo to 2-0. Domácí Šetek opět nedal a tak vše mohl rozhodnout Drábek, který vymetl opět pavučinu a vedli jsme 3-0. A protože domácí opět trestné střílení neproměnili a skvělý Novotný vše vychytal, znojemští Orly si připravili první fantastickou výhru a na zápasy vedli 1-0. Po prvním vydařeném zápase, kdy jsme tedy zvítězili až v nervy drásajících trestných stříleních 3-0, byla vynikající nálada. Ale do postelí se muselo brzy, neboť další den začínalo utkání číslo 2. Ráno počalo tradičně snídaní a dobrot bylo nachystáno dosti. Dopoledne trenéři hráčům naordinovali individuální trénink, který probíhal velmi zlehka. Populární báčko, honěná na kruhu, na jeden dotyk a samozřejmě bedlivý až zamyšlený dozor trenérů, prezidenta a sekretáře klubu pana Bubíka. Až poté jsme se dozvěděli, že znojemští fanoušci, takzvaní tifosi, spali v kabině, aby mohli naše hokejisty povzbudit i ve druhém utkání. Na obědě už byla opět cítit předzápasová nervozita, ale chuti k jídlu to našim hrdinům neubralo, ba naopak. Z prvního utkání byl Sokolov tak šokován, že i když se ve druhém snažil seč mohl, na Orly recept ne a ne najít. V první třetině jsme šli velice důležitým gólem do vedení. Altrichter zabojoval, nahrál Brázdovi a ten ideálně uvolnil Kastnera a jeden z mazáků mužstva našel skulinu mezi betony a Orly vedli 1-0. To byl opět velký šok pro Baník Sokolov, který počítal se sladkou odvetou. V průběhu celého utkání, které bylo více bojem a obětavou dřinou než hokejem, což v takových zápasech bývá pravidlem, si obě mužstva vytvořila jen menší gólové šance.
Tu největší nakonec měli domácí, kteří mohli vyrovnat pár minut před koncem, ale sokolovský útočník trefil sám před naší opuštěnou brankou jen břevno. V úplném závěru se ještě Sokolov snažil o hru bez brankáře, ale znojemští gradovali svůj super výkon a hrou opět potvrdili obrovský vzestup formy. Na zápasy tedy vedeme skvělých 2-0 a otevírá se nám tak možnost, ve kterou snad ještě minulý měsíc nedoufal ani ten největší optimista. Jak jistě dobře víte, i druhé utkání jsme zvítězili, a to fotbalově 1-0, a do odvety ve Znojmě jsme si tedy vezli nadějné vedení 2-0 na zápasy. Pochopitelná radost v kabině byla zase o kousek větší. Sokolovští se v této chvíli obávali nejenom odvety, ale také o stav hokejové kabiny, která burácela dlouho po konci utkání. Oslava na baru probíhala ale střízlivě, neboť vyhráno ještě zdaleka nebylo. Pověrčivost trenérů i některých hráčů se zračila na jejich neoholených tvářích. Samozřejmě nesměl chybět ani hokejový protest song, který vedl dirigent Adámek. Do Znojma se tedy jelo s veselou. Ve středu nastoupila opět před vyprodaným fantastickým hledištěm obě mužstva ke třetímu zápasu. A už od začátku se orli řádně zakousli do baníků ze Sokolova a nenechávali nic náhodě. Neodehrála se ani druhá minuta, když Jankových nahodil puk před branku a brankář hostí sice puk vyrazil, ale přesně k dojíždějícímu Adámkovi, který doklepl a poslal Znojmo do vedení 1-0. V 7. minutě dostal krásný pas obránce Kališ a překvapivě se před ním otevřel volný prostor. Samozřejmě neváhal, využil toho, popojil za modrou a bombou rozvlnil sokolovskou síť podruhé. Ve 12. minutě měl velkou šanci Petlák, ale puk šel mimo branku. Všechno jsme si však vynahradili v minutě 15., kdy se k fantastickému sólu přes celé kluziště nadechl Hradecký a bylo, jak se říká, vymalováno 3-0. Hala padala, bouřila a stejně tak, jako se hroutil soupeřův výkon, my jsme předváděli hokejovou poezii. Jednu z mála šancí soupeře zlikvidoval se štěstím Novotný. V 18. minutě se ocitl v šanci Malý a po něm Petlák, ale stav 3-0 zůstával. Bohužel v téže minutě byl velice přísně vyloučen Vybulka, a to na 5 minut a do konce utkání za naražení na hrazení. Ovšem naše oslabení se nám vydařilo skvěle. Unikla dvojice Zetka Kastner a po dvojité výměně puku nakonec chytrá teč Kastnera znamenala naše vedení 4-0. Tím také skončila hokejová třetina snů. Bouřlivé ovace pokračovaly až do minuty 20. Oslabení, které trvalo ještě z první třetiny, jsme přestáli, dá se říci, v pohodě a naopak skóre na naší straně mohlo být ještě větší, když samostatný nájezd Kastnera byl poznamenán faulem sokolovského obránce. V 28. minutě utekl puk v rozhodující chvíli z hole Artrichtera. Nepřesný rozhodčí posuzoval opravdu divně různé situace, zejména pak krvavé zranění Kališe, který přišel o 3 zuby, ale píšťalka zůstala němá. Jinak se dá říci, že otěže zápasů se trvávali celou dobu pevně v orlých drápech a ti hráli to, co potřebovali. Odveta za zranění Kališe však byla sladká. Zetka si počkal, opět ideálně nahrál a Hradecký backendem pečetil naše vedení na vysokých 5-0. V půli utkání začali diváci skandovat příznačně Baník holá, druhá liga volá, a my jsme měli i další šance, jako například Jankových či Freibauer.
Ale v těchto chvílích i Sokolov 3krát zahrozil, vždy však narazil na vynikajícího golmana Novotného. 2 minuty před koncem prostřední části předvedla dvojce Kastner-Brázda nádhernou kombinaci, ale sokolovský golman vše lapačkou likvidoval. Minutu na to ještě zahrozil Zetka, ale stav po druhé třetině byl stále vysokých a krásných 5-0. V poslední části to byla víceméně taktická hra domácích, která nebyla už tak líbivá, ale šetřit síly do odvety bylo nutné. A tak za zmínku stojí šance Jankových a Drábka. Poté se hosté konečně dočkali vstřelení čestného úspěchu, když přečíslili naši obranu. 5-1. V 57. minutě ještě hosté měli další šanci snížit, ale v pohodě chytající Novotný už za záda puk nepustil. A tak po fantastickém výkonu ve skvělé hokejové atmosféře znojemští Orly zvítězili 5-1 a jsou již jen jedno vítězství za vytouženou první ligou. Znojemský hokejový svátek, který začal na sekundu přesně, a to ve čtvrtek 27. března v 18 hodin. Tento den měl být takovou událostí pro všechny sportumilovné Znojmáky, jako kdyby opět přijel na návštěvu sám velký válečník Napoleon. Válečnické drama v pravém slova smyslu rozhodovalo o tom, zdali naši hokejisté po nadějném vedení 3-0 na zápasy udělají poslední a nejdůležitější krok k branám první hokejové ligy. Soutěže, která se ve Znojmě hrála naposledy snad za dob české házené, jež z rejstříku sportu už téměř vymizela. Pojďme však k hokeji. Už v 5. minutě byly vyloučeny za vzájemnou potyčku Kališ a hostující Kajer. Náš hráč na 2+2 minuty, hostující pak do konce utkání, neboť vše začal. V 9. minutě se dostal do vynikající příležitosti Drábek, jež jel sám, ale rozhodující chvíli mu puk odskočil. Orly hnáni vyprodaným fantastickým publikem dopředu měli i další šance, jako například Jankových, dokonce ve vlastním oslabení. Všem zatrnulo ve 14. minutě, kdy v době největšího tlaku jsme neuhlídali sokolovské útočníky a Čejka dorazil puk a poslal sokolovské do vedení 1-0. S touto ranou jsme se však nehodlali spokojit. Bušení do soupeře nám vyneslo zasloužené vyrovnání v přesilovce. Zetka vypálil od modré čáry a Kastner doklepává na 1-1. Minutu před úvodní sirénou jsme ještě roztočili super kolotoč před soupeřovou brankou, ale remíza 1-1 zůstala až do konce první třetiny. Již v 21. minutě puk takže nedoskákal za brankovou čáru. Soupeř se v těchto chvíli uchýlil k několika záludným faulům, a to zejména do obličeje, takže série zranění na naší straně přinesla krev i další vyražené zuby. V 28. minutě Malý chytře prostrčil na Drábka, ale ani on, ani dorážka obránce Petláka nenašla svůj cíl. O minutu později měl další velkou šanci Hradecký, ale jeho střela šla nad branku. Tlak znojemských Orlů narůstal a bylo opravdu jen otázkou času, kdy to tam takzvaně padne. Kombinační akce a la Sborná zůstala v 36. minutě ještě bez odezvy, ale 2 minuty před koncem druhé třetiny našel překrásně Altrichter před brankou Kastnera a ten trefil horní růžek sokolovské branky 2-1. Tento stav také vydržel i do konce druhé třetiny. O přestávce mezi druhou a poslední části byli odměněni výherci naší hokejové soutěže. V těchto chvílích jsme už byli definitivně na koni a do poslední třetiny jsme vstupovali spolu s úžasným publikem s cílem dobojovat zápas ke zdárnému konci. Ve 42. minutě ještě baseballová vložka Drábkova neskončila úspěšně
A podobně se vedlo i bojovníkovi Jankových, jež úplně sám před brankou nedokázal najít volné místečko. Až 52. minuta znamenala definitivní zlom a třetí pojistku. V několika zápasech po sobě hrající ve formě Altrichter nahrál Brázdovi a jeho střela bez přípravy ještě více rozvášnila strhující fanoušky. Ti po tomto třetím gólu začali na zimním stadioně ve Znojmě do té doby v těchto končinách nevídané mexické vlny, které rozhýbaly a rozvlnily hlediště okolo celé ledové plochy. Byl to opravdový ráj pro všechny sportovní fanoušky. 5 minut před koncem jsme sice přežili oslabení, kdy na trestné lavici seděl Jankových a jako by chtěl odčinit své vyloučení, předvedl solo, které nelze nazvat jinak než šťavnatou třešničkou na prvoligovém dortu 4-1. Vychutnejme si náš poslední gól v této sezóně ještě jednou. Dvě minuty před koncem ještě Jankových mohl opět zvýšit naše vedení, ale pro tento večer už to přece jenom stačilo. Závěr utkání se dohrával za ohlušujícího burácení publika, které muselo být slyšet až za hranice našeho města. Veselice, která se strhla po závěrečném vyzdu, se dá jen stěží s něčím srovnat. Ve Znojmě se tedy příští rok bude hrát první hokejová liga. Bezprostředně po utkání jsme zastihli pouze prezidenta klubu Jaroslava Vlasáka a tak jsme se ho zeptali. Všechno tedy zdárně dopadlo, tak jak jsme si všichni přáli. Jardo, já mám tu výjimečnou příležitost zeptat se tě jako první, protože Pavel Pazourek s Karlem Vaňkem se koupou bazénu a přece jenom nemůžeme je zpovídat. Nebudu se ptat asi na dojmy, ty jsou zřejmě jasný, jak moc to ale bylo těžký tady v těch závěrečných minutách a utkáních pro tebe, který jsi vlastně do toho vložil tolik úsilí. Já mám asi smůlu, že jsi mě chytl teda jako prvního, já jsem asi utekl bazénu taky, že jsem se mi vysmekl. Takže kdybych nebyl první, tak bych odposlouchal, co říkají trenéři, protože teď se dost těžko hledají slova. Bylo to těžké, bylo to náročné. Hlavně jsem měl strach z toho systému, který podle mě byl nešťastně zvolený, kdy jsme vlastně ty první zápasy vyřazovací hráli jenom na 2 zápasy, takže rozhodovala každá branka a to kluci zvládli perfektně a pak jsme narazili na Sokolov, který je určitě bez zesporu, nehledě na to, že jsme vyhráli tu sérii 4-0. Kvalitní manšaft, už jenom to napovídají výsledky, že oni 7krát zase ho neprohráli, porazili taky mužstva, jako jsou Karlovy Vary, Kometa Brno, takže to bylo hrozně těžké a měl jsem jenom strach, aby mě kluci vydrželi, nebo aby trenérům kluci vydrželi bez zranění a prostě ta série, hráli si 2 zápasy v Sokolově, jak určitě víš, a 2 dny pauza a teď ve Znojmě a vyšlo to a je to nádherný. Jardo, přece jenom jsme strhli jak hokejisti, tak si myslím fanoušci celý Znojmo, to, co tady prožívalo Znojmo, to ani nebylo, když jsme se zvraceli z mistrovství světa, 6,5 tisíce podle hrubého odhadu lidí. Jak bys hodnotil, to zřejmě bude pozitivní, ale přece jenom něco říct divákům, protože si myslím, že si to zase taky zaslouží. Já myslím, že máme nejlepší publikum, co se týče v republice, protože takovou atmosféru, jako vytvořili naši fanoušci tady, to se nedá popsat, kdo tady nebyl, může toho litovat a už jenom to je obdivuhodný, že ty nejvěrnější fandi jezdili s náma do Boleslavy, do Děčína, kdy to jsou hrozný štreky. Naposled s náma byli v Sokolově, kde prostě spali v kabinách v mužstvu, neměli kde spát, byla zima, takže klobouk dolů a myslím si, že velkou měrou přispěli k našemu postupu do první ligy. Nejdříve se podíváme do naší kabiny, která málem spadla pod tíhou radosti z postupu. Oba trenéři, Pavel Pazourek a Karel Vaněk, se po spršce od šampaňského ocitli za velkého přispění svých svěřenců v bazénu. Tam skončili i někteří hráči, kteří se ještě nestačili odstrojit. Poté fantastické znojemské publikum ještě 2krát vyvolalo hrdiny dne ke slavnostnímu průjezdu kolem kluziště.
Obrovská radost fanoušků probíhala na ledě po utkání snad ještě 2 hodiny po závěrečném hvizdu. No a my všichni doufáme, že i v následující sezóně, ve které budeme hrát i proti takovým mužstvům, jako je Kometa Brno, Kralupy, Havlíčkův Brod, Prostějov a další, nás naše hlediště nesklame a především podrží orly i tehdy, když se přestane dařit. Orly, do you